Ahoj, já jsem Maki a vítám také se další Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme Escape Story, jmenuje se to jenom takhle jednoduše. Já jsem čekala, že tam bude třeba právě, že utíkáme třeba z vězení nebo tak. Když se do toho připojíte, tak si máte vybrat mezi třema rolema, který byste chtěli, buď klasický bytkář, jo. Nebo hacker, anebo týpek, co hází granáty, to je Venda. Já jsem si dala hackera, protože hackery mám jako ráda. A dostala jsem mobil, který bude očividně dávat nějaký šoky lidem. Jo, vypadá to zajímavě. Jsem na to trošku zajímavý. A musím mít sem doprava, akorát přijela loď. Teďka jsem. Jo. A můžeme si když tak potom vybrat samozřejmě jako daleko víc jako různých rolí. No, tam je až 7 rolí. Pak tam, což tam bylo další. No, nějaký třeba ninja, co jsem tady tak viděl, že je. Dokonce je tady potom i nějaký, nevím, já teďko jsem tam něco viděl, ale už to nemůžu přečíst. Fakt toho je hodně, což je docela hustý, jakože takhle do stolíčka máš právě nějaký jako roli. Jo, třeba jasný. Týpek má tady, všimni si, že má kuchaře, on má pánvičku. Dva týpci tady jsou s pánvičkou. Já jsem viděl, že za to pánvičku můžeš odemknout za to, že sebereš nějakých 15 věcí. Takže je možný, že to můžem někde rozbírat. Že se zase můžem předhánět. Jakoby v podstatě jo. Očividně story je pro, nebo escape je pro 12 lidí. Jo. Takže je to celkem dost, uvidíme stejně na konci, kolik nás zbyde, jinak máme asi 2 nebo 3 srdíčka. Vpravo nahoře jsme měli vlastně životy 90 a plus 2 srdíčka, že možná máme 3 životy. Vlastně, co jsem tak na to začátek koukal, tak každá ta role má svoje životy. Jo, já mám 90 hápek. Já mám 75. Ježišmarja. Ježíš, víte, jak to vypadá, ten můj, co dává jakože za hity. Ono to vypadá, jako máš v Tower Defenseu ten týpek s tou věží, s tou s elektřinou, a ten elektrikář, jak říkáme, tak přesně to dělá. Hustý. Jinak já jenom koukám, že máš nějaký special outfit, nebo ne? Mám svůj. OK, jenomže já právě mám na sobě outfit jako právě ten Demolisher nějaký prostě tak. S granátem. A teďko nevím, jak to teda mám pochopit, ale mně přijde jako kdyby nás vezli teda do té věznice. Já nevím, mně to přijde spíš jako nákladní loď a pak vlastně někam asi budeme převážený. Mně právě přijde, že nás převážej, jo, na Prison Island, takže to je nějaký ostrov, která je velká věznice. No, takže jsme na nákladní lodi. Vážně jsem ve vzduchu a jsem v tom týpkovi. Dobře, asi mě má na zádech, jo. Byl to gentleman a vzal mě na záda. Dobře, máme to. A my se tady jako můžeme pohybovat už podle svýho? Asi. Jo, tady prej asi nejspíš nás budou nějak kontrolovat, nebo něco takového. Aha, ale ukazuje nám to, že máme někam jít. Jo. Já se vezmu do ruky ten granát. Koukej, co já udělám s granátem. Hele, počkej, hop. Hup. Ježíš. Maki, vážně už dneska po třetí zýváš? Sorry, už víckrát jsem zývala. Pardon, Ježiši, já se pak budu muset Kriste. Napít. A, jo. Hele, autobus. Jo, my si máme na sebe dát prej nějaký ten outfit s těma... Ježíši, proč mám i brejla? Mně se to nedalo, to je divný. Jo, tak ty už máš nějaký outfit, že jo, já ho neměla. Jo, to dává logiku, když má ten týpek, který váže furt bouchá s tou panvičkou. 10 sekund musíme počkat a pak nás to někam teda přiveze, já se zatím naliju pití. Oh. Máme tady nějakýho magora, který je zrovna tamhle nahoře. Jaj. Ale květináč. Jaký profesor nebo něco takového? No, nevím asi, možná kam máme jít, hele, my můžeme i otvírat skřínky nějak, kvéčko. Welcome to paradise, ano, vítejte v ráji, ano, no to je teda ráj, teda vězení, no. Kvéčko, dřevo mám. Můžeš hledat nějaký věci, no, to tady Píško píše. A v čem jsi to hledala? Ve skřínkách, skřínku otevřeš kvéčkem. A buď tam něco je, nebo ne. Hele, prachy. Peníze. Tady můžu dokonce kecat s nějakou ženskou, zajímavý. Já dokonce tady měla koš. Hele, sváča.
Já jsem dostal nějakou injekci. Já mám jídlo. Injekci si dostal. Jo. To je a vypadá to, že každý má svoje vlastní věci. Aha. Takže já jdu ještě tak ještě tam za tebou. Protože jo, to chci jo, sebrat. Máš, máme vlastně jako necelý dvě minuty na to ještě to tady proskoumat. Tady proskoumovat, že? Jo, a mám taky, mám lano a prkno. Já už mám i kladívko. Mám lžičku. Mm. A to je hustý, že takhle si takhle můžeš všechno prachy sbírat. To je dobrý, tím pádem jako tady i nějaký plamenomet nechci za 79 Robuxů. Mm. Ježiš, ty si tady dokonce můžeš potom sebrat i nějaký tác a dát si na to jídlo. Ježišmarja, to je hustý. A teď tak já jdu směrem dál. Tady něco je, možná. Wow. Elektřina. God, já potřebuji nůžky. Jo, já mám kladívko, kdyby náhodou. Jo, to mám taky. Já tady koukám, že dokonce můžeš pomoct nějakému šéfovi. Mám injekci, chleba, prachy. A je celkem dost prachů, teda ne, že ne. Jako oni se 100% tím budou hodit. Ale momentálně, hele, dokonce i klíč tady můžeš nějaký použít. Počkej, já můžu nechat vybouchnout nějakou zeď. Oh, já jsem nechal vybouchnout zeď nějakou. Já jdu za tebou. Jsou peníze. Aha. Já jdu za tebou. Nějaký dopis. Okej. Okay. Jsi prachy. Nový out, at least you have a blast trying. Prachy, pojďte ke mně, plus $2, ano, prosím. To je všechno, jenom že jsme dostali prostě prachy navíc. Jako asi vážně. Tam jako nesmeme, ok. Tak si nás. Okay. Tam asi taky nic nebude. Asi vypadá to, že ne. Tam je tma, tam nemůžu. Jo, Dr. Loco is coming. Everyone to the cafeteria. Jo, pozor, jdem teda do zpátky do restaurace. Běžím tam. Nejspíš si asi dáme teda nějaký jako papu. Jako jídlo mám? Mám dokonce i táci, jo, asi tím můžu mlátit a mám kladívko teda. Ty mě můžeš mlátit tácem? Asi možná. Ježišmarja. Skip nadávej, doufám, že nedají všichni. Nedávám. Když ho nedáš ty ani já, tak ho nedaj. Tak ví to zase, aspoň vidíte, třeba vám něco jako ukáže, že jo? Ježiš, to je divný, jak ty skřínky jsou otevřený. Jo, ne. Že vlastně jako ty bachaři nám nic neřekli, jako... Proč to vlastně otvíráš? Nebo no, něco v tom smyslu. Koukám, že není nějaký jako novinky, jakože koukáme na televizi. Na televizi, asi jako televizní zprávy, budem tomu říkat tak. A prej asi nějakýho vězně sem převezli, jako nějakýho hodně jako nebezpečného. Okej. Okay. Ještě yeah. On? Je! Yeah. Jaj, no tak to bude zajímavá noc, pokud s ním někdo je ve věznici, jako v tý jeho, chápala jsem. Ano, v tý jeho celé, ano. A počkej, co s ním udělá? You got my usual, co? Jakože, že nevím, nerozumím tomu, co teďko řekl. Já! Maki? A chlapec se nám asi rád rve a my jdeme jako proti ním. Jo, granát. Jo, počkej, nejdřív musíme zabít tady ty týpky, jo? Aspoň, že mám ten granát. Jo, já mám ten mobil. Protože to kladívko taky stačí, jo, kdyby náhodou. Jo, tak mám mobil. Ten útočí i dozadu, i když ho nevidím. Což, je celkem dobrý. A to je dobrý. Dobrý? Dobrý fighty takový. Dobrý, máme to? Nebo ještě někde tam? Jinak, kde jsi sebrala potom ten tác? Tady na té kuchyňské lince, nebo na tom, tady vepředu. Zelený, vlevo. Tak tady. Jo, okej. Okay. Tak pak si to když tak seberu. Dobře, takže to bychom měli, porazili jsme a... No, vážně hází si to jídlo? Jo, máme porazit ještě toho... Jo, počkej, oni mi nejpoužili taser. Jaj, tak toho to muselo mega dobře skolit. Jako by podtáhli. Ach jo. Dobré. No, tady takže... jsem vzala tác. Jo, počkej, můžu tác, okej. Okay. A co jsi tam všechno dala? Jabko, mlíko, salát. Ale jako to. Hodně věc. Ježíš, já jsem nějaká zelená, proč mám zelený ruce? Vůbec, já taky. O cože my si budeme muset jít asi osprchovat? Jo, my jdem do pračky.
Jako asi. Prachy. Ne, on mi to zavírá, to je parchat. Jo, jdem se vykoupat. Mhm. Já prachy. Chci prachy. Tady nic. Zbírám všechno. Šabr. Já se jdu osprchovat. Jo. Už se taky miju. Oh, krása, jsem už umytá, ano. Dobrý. Vážně, tady jsou lidi i na záchodě. Vážně, musí bouchat tím, tou pánvičkou furt do toho, my to máme zničit! Počkej, vem mi kladívko a znič to. A prej radikal, hej, soukromí je. Ale ještě, možná... ještě ne, ještě podle mě ty 2 sekundy nebo 8 sekund musíš počkat. Já jsem na záchodě taky. Počkej, já tam hodím granát. Já se ještě jdu sprchovat. Já se vyhýlu radši. Sprchuju. Oh, kdo to? Joe. Sakra. Nějakej týpek asi? Nevím, možná jo. Ne. Joe. Je, mi jdem pedát. Ale katáček. Pracujem. OK. To jediné, co má zajímá v těch hře, jsou prachy. Jo. A kartáček. Já taky mám kartáček. Tak počkej, já to teda nahádím. Tohle to jsou jak pračky ve finále ten simulátor. Jo, v podstatě jo. Méme špinavý prádlo. Nemáme tady ještě něco zajímavého. Třeba v té nějaký pračce, není tam něco. No hlavně, když máš něco čistého, tak to máš dát do sušičky ještě. Aha. A když to potom máš jako už jako vyto, tak to je všechno? Nebo já nevím, já asi? Nevím. Jdu to vypadá dát do to sušičky. To je hustý. Takováhle minihra prostě jenom v takové blbosti, prostě to jsou. Jo to jo, ale je blbý, že si to musíš dávat jakoby po jednom, po dvou. Po jednom, no. To je takový zlouhavý nápad. Tak, tohleto, ale mně je, že to je furt nás je tady 12, jo. To tu má čumem. Nebo asi nás 12 přímo už asi jako nebude. Ale je taky to hustý. Jo, on se nahoře konce ukazuje, kolik kdokoliv toho udělal. Vidíš, já jsem celkem pracovitá žena. No. Já tady furt neustále tam dávám jenom to špinavý prádlo, lidi mi to kradou. Ale bez legrace, já to tam furt nemá dávám, no. No, super. 7 a 5, já měla 4. Nevadí. I to je dobrý, si myslím. Můžeš mi vysvětlit, proč je sakra zase znova radikál špinavej? Já nevím, prasa. Radikále, ty jsi měl to jako v oblečení tím stylem, že jsi se v tom rochnil, nebo jak to mám chápat? Asi možná jo, že bychom konečně šli tam, kde spíme, jako do cely. Je to možný, asi jo. Já už chci vidět ten svůj jako bejváček, že jo. Jo, cell blocks, přesně. Tak jo, jdem dolů. Dolů máme jít? No, předpokládám. No, ještě musíme čekat. There all you watch out, not radical, deadly to... Je pozor! A? Radical je prej sus. No, prostě... Zmetek. Okej, okay, tudy. Já se začal vezmu jen granát do ruky, nikdy nevíš. Jo. No, že... Radical si dávej pozor, Maki. Jinak tamhle je nějaký typ, který tam je asi mrtvej. A byla tam už jenom kostra. A jo? Ježíš. To je divný. Máme si najít, jo, máme si vybrat svoji vlastní celu. Je to bude moje třeba, já jsem vedle tebe, já Maki. Já jsem tady. Zavři mě, já jsem teď tady. Teď už ode mě neutečeš. Sakra. A hodím ti sem granát, čau, mě sem. můžete jít z mé cely, já tady chci mít soukromý plus. Já mám dokonce i kudlu, pojď Maki, dáme si pořádnej vězeňský souboj. Život. Ale mě budeš potřebovat, jo? Já mám to klíče na zámky. Jseš hacker. Počkej, že máš klíče na zámky? Jo. Mám takový ten, jak se to jmenuje? Ježíš, jak se to jmenuje? Nepa klíč. Jo takhle. Šperhák, nevím. Ano, šperhák, ano, přesně tak. OK. Ježíš, má ten profesor už zase. On si vybere jednoho. A bude dělat na nás pokusy. No vypadá to na to, já si beru radši tu kudlu do ruky. Hello Vendali, you will be coming with me. Ne, proč? Ježišmarja. Ježišmaky.
Ale myslím si, že tě buď půjdem zachránit, anebo se na tebe help. Dej mi help. Klikej, klikej. Já můžu klikat taky, jo, pro info. Všichni klikáme, nebo jdem ti pomoct. Dobrý. Nevím, co jsem to udělal. Já jsem utekl. Dobrý. Ne, tak ne, oni mě vrátili zpátky do cely a asi vyberou někoho ještě jinýho. Někoho jinýho, jo. A ten už musí jít na tvrdo. Tak ne. Tak to je divný, no prostě chtěl asi, aby jako vybrali někoho jinýho, ale... A možná jo. Tak. Majka. Okay. No, kdyby se mi otevřelo, tak jdem. A máme jí teda za tím týpkem, jo, ten... Počkej, hele! Já jsem si to vzala. Jo, to jsou ty, to jsou nějaký jako, nějaký páčidlo. No, něco i ten šperhák, i ten šperhák jsem taky dostal. Aha. Prachy. To se hodí. Já tady ještě projíždím ty celé, jestli tam náhodou není něco užitečného. Bohužel není. Bohužel není. Dobře, kam jsme se dostali, opět nahoru? Jo, jsem celkem dost zvědavý, co se teď bude dít. Hele, počkej, Maky, mám ten šperhák. Počkej, teď si vyberem kafeterie nebo exercise, budem prát to, cvičit, ne? Já dala exercise, ale asi bude kafeterie, vypadá to. Jinak, hele, tady máme prosím tě nějakou možnost otevřít dveře pomocí těch klíčů, tak klíčů. Já to chci zkusit, no. Hele, otevřu to? Okej, kvéčkem open. Nejde to. Ne, tak asi musíš mít nějaký očividně, special klíč. Očividně ne. No i tady pak byly i na to, na, jako na štípačky, ale ty ještě taky nemáme. Ale tady na šperhák. Jo, a jo. Ne, ty vole, ty jsi mi tam vlez před to. Sorry, ještě to otevři. Vážně, zrovna tam musela být prostě černá ta, že zase nějaká kacena, kurně. Jo. Jo, aha, my máme teďko najít právě ten klíč, právě do těch, na ty zbraně. A potom máme, kurně, a mi to se prou hápka. Jo, tady to můžu vypáčit, tak počkej, já to vypáčím. Mám to, vypáčil jsem dveře. Mhm. Tady můžu vypáčit bednu. A peníze! A máme klíč. Já mám donut. Někdo nám musí otevřít. To je zrovna to, co jsem chtěla otevírat. Já tam hned jdu, počkej, já nevím. Kde jsi ten klíč sebrala? No, já ho mám, no právě tady ho, to je jedno, ono, podle mě se nás tam zase dají. Jo, aha, vás to automaticky otevřelo. Kdyby tam nebyly takhle ty dlouhý cutsceny, tak to možná i zvládne mnou udělat. Je to škoda. Já, tak já to otevřu. Ok. Jen dobře, tady je ten klíč. Jo. Počkej, jdu. Kde? No tady, jak jsem dělala to kvéčko, tak tady. Tady a tam je ten klíč. Aha, okej. Okay. To právě otevřeš tyhle ty dveře. Jak teďka tam vlezly. Jo. To tady celkem, sakra, dost prachu, který nemůžu mít. Ty si můžeš jako i za ty peníze právě koupit právě i nějaký jo, zbraně. Jo, baseballka, vidím, zbraně. Hele, já si koupím pistolku. Za 85, yes. No tak natolik nemám, za 25, že jo. Mám za 25. Oh, to je dobrá pistolka, tu si vem. Tu pistolku, jo. Pistolku, jo. Jo, tu kde si rychle vem. Tady za 25 je nejlevnější. Dobře, mám pistolku. Kdybych měl víc, tak samozřejmě tak si vezmu víc, jo, ale bohužel. Či tady zlatá vidlička? Hele, vůbec nevím. Potřebuješ drill, no ten fakt nemáme. Nevadí, mám se, ječku už bude konec a it's go time, most of the areas around are locked. Jasně, je to všechno zamknutý většinou. A teďko prý asi jdeme zdrhat, jo, na druhou stranu, aha. Aha, já šla taky na blbou stranu. Neba. Dobře, mám pistolku, ale nebudu mít teďka v ruce, protože se s tím celkem blbě chodím. O, to tady nějaká laboratoř. Jo. Že bysme tam chtěli jít? Vypadá to na to, že asi tam půjdem, no. Já si radši vezmu asi pistolku do ruky. Mně se s tím celkem blbě běhalo jinak. Teďka nám zmizel ten zlatý klíč.
Jo, že vidím. Jsme ho jakoby už použili, že jo. Jsem mlíko. Já jsem taky mlíko. Já mám jako plný hábka, takže mě to opak parduje. Já právě že nemám. Chceš mi říct, jako, že vážně ten týpek jako zešílel jenom kvůli tomu, že mu někdo schodil tu někdo mu schodil zmrzlinu. Ano. Hele, lidi ale... jsou zvláštní, jiný, každý jiný. Ale toto by mě vážně nenapadlo teda. Jo, mě taky ne, vlastně to je ten náš doktor, který dělá pokusy rád na zlých lidech. Jo. A my a, osvobodíme, já neosvobodím, okej. Okay. Dobrý, dáme. Už vypadají trochu jak zombíci. No vypadají, no. Jsou taky jako divný, jak kdyby měli vymytý mozky, no. No to možná vlastně budou ty pokusy. Jo, to by dával logiku. To tam říkal, že udělám z nich dobré lidi. No, jo, to vidíme, no. No. Dobrý ve smyslu, už nic nikdy neprovedeš. A už nebudeš ani myslet sám za sebe. No. To chcete. Tak, máme asi všechny. Asi jo, asi tady na těch pokojích nic nebude, což jako je škoda, teďka stejně jenom čekáme, než se nám otevřou věci. Já můžu si vzít lopatu zadarmo, aby jsme asi vykopali cestu, vypadá to jo, na to? Jo, jo, tady budeme teďka kopat. Jde mi lopatu a jdeme kutat, hele. Už si jdu taky vzít. Takže jo. A čtyřka. Jo, tam. Už kutám díru, ale. Proč si to dávám? Šmarja, to je čím divný, víc jak... vlastně lidí má tu lopatu, tak tím rychlejš to jde. To je fakt divný. To je fakt divný. Jo, dělám... tunel do Japonska si děláme třeba, jo. Ano, ano. To mi připomíná seriál do středu země. Jo, jo, do středu země. Dobré. Ještě kousek, podle mě. A, jsme venku asi. Očividně. A, Ježiš, ano. Ne, jsme zase. V hnusném kanále, který strašně smrdí. A musíme se dostat dál. Proč je zase kanál? Vysvětli mi to. No tak, jakoby, jak jinak by se chtěl dostat jako pryč, že jo? Většinou vždycky ve filmech máte daný, že prostě musíte jít kanálem, teda já bych se tím brodit asi nechtěla, ale asi nic jiného by nám ani nezbývalo. No to jako ono. Bohužel. Tak jdeme horu, no. O, to je ten profesor zase. Rychle do exitu, Maki. Běžím. Mám strašně moc věcí, ale na to, že jako zatím nám moc neubírají ty hápka, tak zatím jsem neměla potřebu to jako použít, což je možná dobře. Asi teďka bude nějaký boss fight, třeba bych řekla. Ano, jo. Tak to už bude možná loko. Potřeba. Loko. To mi připomíná Coco. Víš, co myslím, ten film. Jo. Můžete mi říct, co dělá? Zatím mu jako ubírat nemůžem. On má kolem sebe furt neustále nějaký ten, no, štít. Což je takový naprd, no a on to furt je za radikalem, vidíš ho? Jo. Chudák, i ta bomba. Ježiš, další bomba. Dvě bomby jdou za ním. Jak to máme zničit? Já nevím, já se do toho snažím střílet, ale ono to, ty to prostřelíš, že střílíš jakoby na druhou stranu. Ha, teď až. Je, pozor, když máte dobrý boss fight. Ty jo. Vypadá dobře. Zajímavý útoky má vlastně jako zajímavou zbraň, ale zatím furt jako do ní nemůžeš jít. Já si myslím, že během chvilky už by to mělo jít snad, no, protože jako taky si myslím. Dává furt jiný a jiný, no. Dobrý? Ne. Tak co to je?
Tak jak do něj může mít? Je to fakt divný, já doufám, že třeba když tak po tomhletom... Chyce, co s tou... Ty můžeš na té raketě jezdit! A jak se tam jako chceš dostat? Nevím, jo, ale... Jo, už to vidím. No? Jak? Co jsi udělala? Tak dáš Ečko, až u ní budeš. Ale nevím, jak se ovládá. Taky nevím, ale, právě. Ale mám jí. To je důležitý. Takže asi ty rakety musíš, ale kdy zase poletí nějaká raketa, že jo? Za chviličku mi většinou dvě vyletějí, že jo? Takže stačí, když budeme čekat na tu raketu a dáme Ečko? No, zkus to. Maki jede na raketě! Ještě jednou? Vybuchneš, ne? Ty jsi furt na té raketě, ne? Ne, furt jsem na ní. Koukám, jak furt neustále do kolečka jezdíš. Jo, ano, totiž ty ničíš jakoby ty... Ten stroj ty ničíš, ne jeho, ale ten stroj. Jo. Zajímavý. A furt mám plný hápka. Jo, já jsem si třeba teď dal náplast. A ta ti vyhýluje komplet. To je docela taky dobrý. Dobrý, tak znova raketa. To mě celkem bavilo teda lítat na té raketě. Sedni na ní, Maki. Nasednu na ní, neboj. Já taky čekám pod tím. Dej mi raketu. Ne, ty jsi spíš sebral. Jo, jo. Ale vždycky nejlepší, jak na ní furt sedíš ještě a dál a jedeš. Jaký vypadá jede to furt divně. Nevím, jak to ovládám, jo, jak se ale to ovládá. Oba dva jsme na raketě. Ale funguje to nějak, jako. Tada. Good. Takže ještě jenom jednou. Jo. Teďka bych očekávala třeba úplně jiný, ty jiný útoky, že jako je naštvaný. No, a to. Vypadá to na to. Už na tom teďku jsem vás teďku řekl, že ne tak rychle. Ale teďka bych takový to, doplnil jsem mu hápka. A teďka. Tyjo, tak na to seru. Okay. Už chápu, co je to jiný. No, já jsem chtěl říct, že co jsi říkala o těch nových útokách? Jak se ti skáče? Možná nic nedělám. Jo. Dobrý. Tak jo. Už by to mohlo jako přestat a jo. Tak, raketko, pojď. Kdo získá raketu, Maki? Ale teďka jsou tady nebo dva. Kůrňa. Nevím, kdo získá raketu, a už je tady jenom jeden. Ne, ale dva jsou tady si, furt. Všimni si, furt to neustále střílí jenom po Radikalovi. Nevím, asi prostě nějaká divná aura. Už by to mohlo seslat. Ne, prosím. Halo. Nejdřív to musí zabít Radikala. Je, yeah, nový útoky. Je, střílí i sám. A teďka neposlal ty rakety. Ou. Oh. Teď. A? Dostaň ho. Máme ho. OK, dobrý. Já mám 25 hápek. Sice to trvalo jako, no, já mám 80 z 90 a ještě dvě srdíčka. Sice to dlouho trvalo, co si budem, ale jako zajímavý, ale myslím si, že hodně věcí jsme tady asi ani nezískali. No tam bylo třeba jako spoustu věcí, bylo i, že se to třeba odemkne na 10 000 těch lajkách, nebo jako třeba některé věci se ti odemknou jenom, když budeš mít samozřejmě tu jinou klásu, jo. Jo, pravda. Těžko říct v tom a tom, no. Tak jdem ven. Doufám. Utečem jako, asi ta hra má hodně možností, ale je blbý, že tam je málo času na to si to projít, že vždycky tam je pak nějaká ta cena, že jo? Jo, to je pravda. Takže člun tady na nás čeká bez pádel. Takovýhle raft, no. Jo, vlastně jo, raft. Pravda. A asi jsme se teda dostali z toho našeho islandu z věznice. Když to takové jsme, jak jsme miniaturní oproti tomu. Jako jo. Máme tady konec, takže zvládli jsme to. Řekla bych, že na jedničku. Počkej, on to je konec jeden ze šesti. Oh. Ty vogo. Takže už chápu, že vlastně to můžete hrát vlastně víckrát. Ale má to furt nějaký význam, že tam je prostě víc těch konců. Ale dobrý, možná se nám něco otevřelo, možná ne. To zjišťovat teďka nebudu.
Vy si to zkuste zahrát, napište mi do komentářů, jestli jste udělali i ty ostatní konce a my se uvidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.